Tak na utkání jsme se připravovali, protože to bylo pro nás důležité utkání, že náš cíl je skončit čtvrtý od konce. A věděli jsme, že Střešovice tady taky nechají všechno, protože minulý týden prohráli klíčový utkání se Stodůlkama, takže to bylo hodně vyhecované utkání, ale myslím si, že jsme ho zvládli velice dobře a musím říct, i když mám Střešovice docela rád, tak mě hodně zklamali. No, hodnocení utkání bude opravdu krátký, jednoznačná záležitost, kde motorle dominoval naprosto úplně ve všem. Tak my jsme věděli, že to bude těžký, že to je souboj o záchranu. Snažili jsme se na Střešovice vlítnout, což se nám povedlo, dali jsme rychlý dva góly a pak už se to odvíjelo od toho. Myslím, že to bylo hezký utkání fotbalový a ten výsledek je možná pro Střešovice až krutej. Ale myslím, že to byl moc hezký fotbal a divákům se to muselo líbit, ten zápas. Já už si to moc nepamatuju. Jeden tam vyplaval před bránou volný balón, tak jsem ho tam dokop do brány. Jeden jsem chtěl jít jeden na jednoho, nějak se mi to zamotalo pod nohy a vystřelil jsem, zapadlo to na zadní tyč. A ten třetí, ten byl, jsme šli dva sami na golmana a Háček mi to skvěle dal před prázdnou a to už jsem musel dávat, i když občas se mi podaří tohle nedat. Je to tím, že jsme se, říkám znova, na to utkání připravovali. Víme o tom, že máme problémy s těma slabšíma mužstvama. Vzali jsme si dneska i útočníka z Ačka, aby nám pomohl. Pavla Novotnýho, který nám si myslím hodně pomohl. Věděli jsme, že na ně musíme vlítnout hned od začátku, dát rychlýho góla a oni, že se pak sesypou a to se taky vlastně ukázalo, že to byla pravda. Určitě bezpečná bude čtvrtý místo od konce. Obavy máme samozřejmě vždycky. Myslím si, může spadnout 1, 2, 3, to prostě si myslím do dneška nikdo neví. Proto chceme skončit čtvrtý od konce. Hrajeme další zápasy, musíme hrát zápas od zápasu. Dneska, jestli prohrajou Háje, tak už bychom měli mít na ně náskok 5 bodů, což by se nám líp dejchalo, ale věřím tomu, že to uhrajeme, že skončíme čtvrtý, minimálně čtvrtý od konce. Obáváme se vstupu, tak to je prostě realita, že nám to hrozí a co by to znamenalo? Znamenalo by to, že bychom hráli zase na třídu. No. Určitě je to defenzíva, no. Dostáváme hodně gólů, dostáváme hodně jednoduchých gólů a v podstatě na naší obranu je radost hrát. Určitě, jestli se nám podaří postoupit do ČFL, to zase to nikdo neví, jak to všechno dopadne, ale jestli se nám tam podaří postoupit, tak Bčko musí hrát přebor určitě, protože pak už by to byl velký odstup. Do zbytku soutěže je cíl dohrát soutěž důstojně a snažit se aspoň o jedno vítězství.